tady. Tady se nacházíme v Itálii. A říkal si, když zazvoní zvon, ne? V minulém životě si byl Benátka. Benátka. No. A což se stalo před chvílou, spíšný, a zvonil. Takže... My jsme Italové. Italiani. My jsme Italiano prego, čego to, co? A dívejte na ty Italky. To jsou Italianky. To má ta dívku. Ty naše družina. Jdou na městí, jak Kanáky, Pavlovo. Jsou baru na městí. Jdou na městí, jo, teď, zároveň. Kada někdy pod vodou jdu. A jdou ho holubí, joj, mamo. Joj. Saurenin pescatul la Lime Pride Cangro. Čumějte teď na tu krásu. No to teda čumíme. Šípar. Vidíš to? Ty konino. Bojíš se o peníze, Šípar, dík? O to slyšel. Mamo, nikola čirikuje. Orel, vole. Quando o povo o povo deixou tudo no movimento. To je něco nádherného.
Cosa stoi tam? Mam tako. Ale to barevný je. Všechno je hezký. Toto je ta kaplička. Ty holuby, to je hezký tady.